Bachala. Jen. Máš laga? Mám laga. Tím, že ty jsi velký stíhací jaso. Počkej, já jsem za tebou asi. Na startable by respawn. Myslím, že vždycky respawn je proti. Tak jsem si to myslel. Tak jsem za tebou. V tom případě pozor. Pět klesaš dolů? Jo. Majorko blíž. Já tady měl komára, ten jsem si myslel, že jsi to ty. A on to byl komár, by seděl na monitoru. Tak jsem mu zamáčk. Jorži, že já tě vůbec nevidím. Jsem stále za tebou, teď jsem pod tebou. Teď jsem ty za... na tvý šestě. Tak to ne... to nebylo o tebe vůbec hezký, tohle nebylo o tebe vůbec hezký. Tak to jsem vystřelil, ale jenom krátce. Já jsem to viděl. Ježíš, zrovna to musí být ve sluníčku, se musí schovat. Moc pěkný. No, to moc pěkně nebylo, náhada. Teď jsem si tě vymlel. Jaký? Já se otáčím, abych tě viděl, kde jsi. Aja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 j
Počkej, zkusím obráceně jako ty. Je, on se mi zastaví motor snad. Z vás něco odlétá? Ajajaj. To je člověk, že tady to jsme potřebovali takhle potrénovat. S těma klapkama už mi jako dáváš hodně zabrat teďko. Ej. Ne. Ono už je nás. Jo, ocas nemám. My ne, nemáš. Z těch jsem těsně. Já pozoru, dostávám se do střelecké pozice, to mi nedělej. Jo, střílej, což taky jasno, já se o to musím učit. Oh. A teď to jsem měl v obou případech štěstí. Poprvé ten pokáč jakoby vzletal, ani nestačil zvednout podvozek a ten Hajnka už na něj utočil nějaký Rus předtím a já jsem jakoby dodělal. Nějaký velký skill. Pozor, bude bububu. Pozor. No jo, to já jsem střelec. Jsem hodně nízko u zemi. Já jsem za tebou. Já jsem za tebou. Jo, já jsem dobrý, jak pro mě klapky. Hlásím rychlost 490. Oho, pozor. Bububu. Kdě vej, majorko, blížky. Uhu.
Je, já jsem dostal křídlem. První to se střelilo křídlo. Co se stalo? Se střelilo mě tvoje křídlo. Jo, tak to je dobrý. Já jsem trošku vladil joystick, osy. Myslím si, že jsem to docela vyladil. Ještě vidím za sebou, to se nemělo stát. Bude včelička. Ty hajzliku. Ajajajajaj. Mám rozbitý sklo. A se omlouvám, pane kolego, jestli jsem vám nějak... No, fouká mi teď do kabiny. Ajajajajajaj. Počkej, udělám něco. A jenom, že nemám rychlost. To byl dobrý manévr. Jo. To někdy naučím. Pane, vy kouříte? Jste mi neříkal, že jste kuřák. Jak to? Jste tam otevřel okýnko, co? Ne. Mám ho zavřený, poctivě. Ale tebe nějak nevížu. Ale hlásím jako být poškozený motor, to jo. Teď mám zničenou i nádrž. Jdeš toho. Aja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 j
A já vás ubíl, já omlouvám se. On na mě panáček padá. Ano, majorko Blišky přece. Počkej, jak jsi to dělal? Já myslím, že v klidu na padnout. Ale mám to takhle vystřel. Jsem se mu udělal nůžky. Nůžky nevím. Aha, stále ty jakoby drží. A zase. Takhle poletále. Musíš zafixovat nějaký kurz? Já už fixuju kurz letadla před sebou. Slyšel jsem, jak se střílel. No, vidíš, tady v tom seš lepší. Jak se dostat za protivníkem. Je, z nějakého důvodu jsem měl to vžel kabína sama. Ztráta rychlosti. Pomoc. A teď tě doženo. No, klesám taky spíš. Kabína se mi otevírá sama a zavírá, jak se jí zachce. Pozor. A to nezvednu včas. Sakra, chtěl jsem ti dát čelo nějaká. Ty klapky jsou k ničemu, já vím. Klapky nejsou k ničemu. No, to s tím neumím. Cie, jak se takhle vždycky dokážeš? Vždycky jsem to nemůžu nasměrovat. Já spíš jsem na tu směrovku, na ty pedály to používám. Vy mi ubíhal. Ale já jsem... Nepoškodil jsem tě lehce? Jo, ti říkám, vždyť se musím vyskočit, já mám zničený motor. Jo, taky mám zastavenou vrtuli, teď už je stavná. Jsem za váma, pane.
Jsem za váma, pane kolego. To ne, to já za váma, ne? Nebo ne? Už ne. O těch používání těch klapek a ubírání plynu, no. Hodně. Ajajajajaj. Tady se bude dělat ceník. No to mi ani neříkej. A já tě běhně vyžiju. Jak to myslíš, že jsou? Ne, jako tak. Nevidím a to se mi nelíbí. Já jsem si úplně božsky vyladil osy teďko, já jsem tak neuvěřitelně spokojený. Cože? Že jsem si skvěle vyladil osy. Jo, ajajajajajajaj. Ani se nepochlubíš. Já myslím, že nevidíš. Když to píše, že střílíme po friendly. Jo, jak to? Jo, počkej, tak jsme zase střílili. Ty si kliknul za stejnou stranu asi jako já. Jo. Tak sorry. Máš kliknout jakoby za ty modrý a pak si vybrat, co pěkně ty to laguje. Normálně ty to skáče. Se kroutíte jak prase na rožni. Ty je, nějak jsem tě ztratil zase. Jsem tě našel, ale... Jsem nezničitelný, to se tě neříká. Moje střelba je s šokem, to je pravidla. A zase za mnou prej průlet.
Ajajajajaj, to se... Prej nevidí. No, považ se. Počkej, něco musím vymyslet metalicky. Jdeš volně za mnou? A, nějak výškovka nebo co? Já mám rozbitý motor, takhle to je. Ty chceš na mě udělat prvního kuřáka, koukám. Ne. A teď si mohl navýstřelit na tebe, hajzlíku. Jsem tě viděl před chvíli. Major Kožedub. Jo, zase za mnou. Už to vidím. Píše mi poškozený motor, ale nějak to jak štakší. Máš kanony? Jo. Jo, já ne. Nechat? No se neberu. Jo, a nestřílej, protože mě může zapalit těma. Jo, že je to bílko. Tady ty letadla jsou asi hodně odlehčení. Jsem mu zavřel prostě všechno možné. Mám to na max, na bus je to po celou dobu. Ano, jsem bez boostu. Takhle, pan bez boostu, bez kanonu. A stejně co zabít majora Kožeduba. Slyším, tvůj motor. Aj. Tam něco zaklepalo na nebeskou bohu. A ono mi to nějak nereaguje. Dobře, to blásky, tak, to blásky, tak, to blásky, jo. Major Kožedu, rychlostej. Já jsem se zvedl na divoko, a ne, zastavuje se mi vrtulka. Pokusím světlit si ty sestřelí. Tady přistanu mezi stromy. Je, měl si předletět přede mnou. Tak už to střílej. Tak střílej zradče.
bude restart. Tak já vám tam pošlu jednu včeličku. Tak, málo času, takže čelňáček. Jako přišlo, ale jak je mezi očí? Kouří z komínka, zajímavý. Protože mi umřel motor. Rychle. Tak, teď to musí být jasný sestřel. Ne. Jsi na to vyvěšený. Pozor, pozor. Ano, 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 teď to bylo, ano, teď to bylo, ano, teď to bylo, ano, ano, ano. To jste mi to urazil. No, ale to se nechal, jinak kdyby to bylo poctivý, tak mě ani nepustíš za sebou. Počkej, já musím zastartovat. Budeš divit, sleduj. Teď jsem mi teda skákal po obloze. Aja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 j
kaštaná. Střílet na bezbranné. Ajajaj. To musí mi kouhat. Mi kouhat na zadku. Ty to bylo pěkné. Ale něco jsem teď zkusil. Podle tvých rad ubral jsem plyn. Přidal jsem tam nějaké klapky a změnil jsem směr. Jo. Až toho.
Aj, Sergej. To jsem nechtěl. No víc jsem měl to nádrž, tak si možná za... Půjdeme lítat nízko nad zemí. Je, panáček mě střílel. No, byl jsi v takové pěkné pozici, říkal jsem, škoda toho nevyužít. Jo. Ale bez kanona. Teď máš jak ten. Může zažení klapky. Pozor, možná střelecká pozice. Ale možná. Jo. Ty s tím moc hýbeš. Poslušte si, pane. No, pravdě, že jsi tam byl, ale nějak jsem mi zrovna to letadlo. Už jim jistý. Klapky teď mám 70. Ale ty kvapky nejde jakoby najednou vysunout, takže jsou ty procenty. To ne. Jeho nekde. Ne. Já to jsem přehnal už. Co ještě se to vybralo? Jo. Jo, trefil. Pozor, vám ještě se vstupu. Není motor.
souboj, to je souboj, to je souboj. Já už mám rudý obzor. Je takhle, takže čas otočí a... Já jsem tě... Jo, mě se dostanou od toho, jo. Počkej, musím tě... Hele, vystoupej a... Vyskoč. To nejde už. Škoda. Počkej, dám ti takhle jakoby z vejšky. Jeee! Yeah. O to nejde! Dát dávku jenom do kabiny, oni jsou tady i vnější pohledy. Fakt? Wow. Já tě vyjavíš, jo. Počkej tady, jak se vrátím zpátky do toho, či se to pohledu. F1. Mě to nefunguje. Mě to nefunguje. F1? Ne, mě to nejde. Mně to funguje. F2 pohled letadla, F3 přelet a F1 z kokpitu pohled. Jo, pohlíte se, že se 3D pohled jako z třičky. Jo, pořádku, jen si jílíte, jílíte, jo, mám tady něco. Si zařídím a přijde, jo. To je jak Vartander, to je tam z pohledu no. Z třičky. Vrvar Thunderu pěkně. Jak jsem... Čekaj, já tě nevidím, já vidím akorát sebe ze strany. Jo, tak to se mi líbí, takhle bojuji pěkně. Pozor, tady mi to ukazuje přeřátí. Vítám normálně, když máme toto na vysílačku z třetího pohledu, jak víš. No, nejhorší, že teď jsem tě ztratil, teď mi určitě i sestřelíš. No to tě nebudu sestřelit, protože já nemám jak mířit. Stej vítám, jak za tohle na vysílačku. Jo. Yeah. To to je. Teď se asi zabiju. No jo, už jsem ve výroce. To ještě jsem se nezabil. Co? Jo, vidím tě, vidím tě. Tak, kdo si takhle pěkně vítej, zkoušej se vztah pohled. Ty, hajzli, poprý nevidím. Fakt ne. Fakt normálně to je z pohledu. Trefil? Netrefil, ne? Nevím. Tady hlášky nemám žádný. Ale bylo to hodně těsný, to jo. Co třeba psal za sebe, nevím jak. Já ho netrefím, proto snad nevím. Já to asi nevyberu. A tak z toho tam udělám video, jak jsem ví tohle. S třetím pohledem. A jak to vypadlo? Jaký vidím tě stále. Ten mik normálně u mě má slepý náboj, to říkám. A tady trasírky vidím jako normálně.
Tak vůbec nevím, kde se ještě. Pozor, pozor, za tebou. Za tebou. Ježiš, to bylo už kvůli. Jo, to bylo.